Dobrý večer, VIP zprávy s datem 10. listopadu jsou tu jen pro vás. Vítám vás u jejich sledování. Obrovské hity Feel the Love a Hey Now, které se šíří napříč českými a zahraničními hitparádami, včera zaspívali živě v Praze jejich autoři, a to slovenská kapela Peter Bič Projekt a Rudimental. Pojďte si je hned na úvod našich dnešních VIP zpráv poslechnout i vy. Oblíbený herec Ivan Trojan se zhostil nové role. Nejenže pokřtil knížku Emilu Bratršovskému, ale přečetl z ní i krátkou ukázku. V rozhovoru pak přiznal, že stejně jako někteří fotografové mají problém se uživit svým řemeslem, i on se ve své herecké profesi musí pořádně otáčet. Pražský výběr v sestavě, ve které byl naposledy před 30 lety, vyprodal halu na Holešovickém výstavišti. Kdo by čekal, že budou mít pánové po letech pauzy před tak velkým koncertem Trému, je na omylu. Mediální přestřelky mezi Vlastimilem Harapesem a Květou Fialovou pokračují. Baletní mistr si nenechal líbit jízlivé poznámky herečky a opřel se do její nátury. Herečka si nařčení také nenechala líbit, a tak se mezi nimi rozpoutal ostrý spor. Pavel Šporcl, světoznámý hudební virtuos, kterého na první pohled poznáte podle jeho modrých houslí. Klasickou hudbu se snaží svým ojedinělým stylem přiblížit všem posluchačům. Jeho nejnovější album Sporcelline je laděno do popu. S ním Pavel vyráží koncem listopadu na celorepublikové turné a v rámci kampaně se rozhodl k jeho jedné ze skladeb natočit i videoklip. Také nedělní VIP zprávy s datem 11.11. budou nabité společenskými událostmi. Nezapomeňte, že zítra je Martina, tak se nechme překvapit, jestli přece jen nepřijede na bílém koni. A napište nám, zdali budete mít k obědu zdravou a správně vykrmenou svatomartinskou husu. Najdete nás na Facebooku facebook.com/VIP zprávy. Za celý tým VIP zpráv se s vámi loučí Ivana Gotová. Zítra se na vás těším. Přeji krásný večer.